Dobrý den, vítám vás u pravidelného přehledu vlivu počasí na živou přírodu. Pokud rádi houbaříte, tak vám jistě uděláme radost. Mapa pravděpodobnosti růstu hub je na většině území zbarvená do světle zelená, což značí vysokou pravděpodobnost jejich růstu. V horských oblastech dokonce velmi vysokou. Vrcholí fenologické pozdní léto, dozrává bezčerný, ostružiny nebo letní hrušky. Sklizeň chmele je v plném proudu. Díky vydatným srážkám pilový semafor ukazuje na našem území nepatrný stupeň zátěže. V ovzduší aktuálně dominuje pyl jitrocele, pelinku, šťovíku nebo kopřivy. Celkové úhrny srážek od začátku roku dosahují na velké části území 70 až 110% normálu. Co se týká vláhových podmínek, situace není ideální na Ústecku. Tam je místy využitelná vodní kapacita nižší než 10%. Aktivita klíšťat je na většině území mírná, místy nepatrná. I přesto se po návratu z přírody raději důkladně prohlédněte. Také aktivita komáru je na většině území mírná. Střední aktivitu očekáváme na východě republiky, kde může být lokálně i vysoká. Koncem týdne by se aktivita měla zvyšovat. Poslední informace patří kůrovci. Aktuálně sledujeme vývoj letošní třetí generace. Vzhledem k ochlazení momentálně na většině našeho území rojení neprobíhá. Výjimku ale tvoří území jižní a střední Moravy. A to je pro dnešek vše. Další mapy a užitečné informace najdete na našem webu v sekci Biometeorologie. Mějte se hezky a budu se na vás těšit zase příště.